Hlavní město. Olomouc. Přezdívka. Snajdý nebo Omar. Oblíbené jídlo. Hamburger z hranou. Tvoje povolání. Profesionální hasiči. Kdy máš narozeniny? 4. března. Tvůj oblíbený seriál nebo film? Iron Man. Máš sourozence? Starší sestra. Oblíbené pivo? Kozeň. Celebrita? Rosmus. Oblíbená dovolená, vysněná? Austrálie. Oblíbený superhrdina? Iron Man. Nejlepší místo, co se navštívil? Austrálie. Vysněná práce? To dělám. Sportovní vzor? Brexit. Oblíbený cvik v posilovně? Mrtvitách. Popiš se jedním slovem. Ambiciozní.